jsem, najednou bezradný jsem. Kude se dát, fakt nevím, na křižovatce stojím. Je to jako zlý sen, tohle je špatný den, musím se rozhodnout, brzy se někam hnout, ale kam, ponětí nemám. 4 směry jsou tu jen, tohle je horší nežli sen. Asi budu muset oči zavřít a jako slepec holý někam jít, nic jiného